Do Kladna dorazí Francouz Christophe Lemaître, což je v podstatě neoficiální držitel titulu jediný běloch, který dokázal vyhnout stovku po 10 a stovku po 20. Takže na toho se určitě hrozně moc těšíme. Poběží s naším spolu držitelem českého rekordu se Stromčíkem. Na dvou stovce se můžeme těšit na Pavla Masláka, na čtvrtce samozřejmě na Matěje Krská, to jsou všechno Adana Lehára, našeho kladenského, k ním máme skvělé závodníky třeba z Jižní Afriky nebo z Francie, kteří dokážou běhat kolem 45 vteřin. Skvěle na světové úrovni obsazená je výška žen. Jenom zmíním třeba Irene Faltište nebo Leveren Spencer, k ním se těšíme na Míšu Hrubou, nebo Kláru Krejčíkovou, nebo Denisu Pešovou. Budeme na startu mít běloruskou Karinu Demidy, která má osobák 2 metry. Tady máme našeho fantastického hlavního mistra Evropy Tomáše Staňka, takže to bude závod, který tady bude určitě činit nad všechny a my se moc těšíme, že Tomáš tady oslaví své 30. narozeniny nějakým fantastickým pokusem za 22 metrů. Naplno a žiju tak dva tréninky, no, takže samozřejmě na tom se úplně nějak extrémně stavit nedá, ale chytám tam pěkný pokusy a myslím si, že nějaký výraznější posunutí toho sezónního maxima je rozhodně ve hře.